Takže dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na posledním koncertu našeho klubu Přátel hudby sezóny 2023-2024. Nesmím na to zapomenout jako minule. Chtěl bych omluvit Jirku Jahodu. Moc se omlouvá, ale nemohu přijet z pracovních důvodů. Něco zaneprázdnilo v Brně a moc vás pozdravuji. Je to poslední koncert sezóny 23-24 a je to můj poslední koncert z pozice ředitele, protože odcházím k 31. srpnu a tím pádem už na té podzimní sezóně vás tady bude vítat někdo jiný. Takže bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za tu věrnost, kterou jste tady měli, že jste sem věrně chodili a podporovali ty naše umělce, které jsme k vám zvali. A to už je toho až, co jsem chtěl říct, a nyní mi dovolte, abych přivítal brněnskou kapelu Házefele, která za vámi přišla s jejich obvyklým repertoárem a ten je zaměřený na maďarský a romský folklor. Takže vám přeju krásný poslech a ať se vám daří a přijďte nás podpořit na další akci. Děkuji. Děkujeme za krásný úvod, děkujeme, že jste si našli na nás čas a přišli si poslechnout různé maďarské a romské melodie.